Makina odjela do dvou států, které jsou v podstatě pořád ve válce a teprve jednají o tom, jak bude nějakým způsobem probíhat mír. A nejdřív vyjádřila podporu armenskému lidu v boji proti uh, Azerbajžánu. Pak přicestoval do Azerbajdžánu, kde podpořila jeho územní celistvost, včetně náhorního Karabachu, odkud Azerbajdžán před několika měsíci vyhnal všechny arménce a v podstatě tam učinil etnickou čistku. Ta frajerka v podstatě vůbec neví, co říká, neříká to ona, není to z její hlavy, ona je pouze mluvící hlava a ti, kteří tam stojí za ní, musí kolikrát trapně kroukit hlavou nad tím, co z její pusy, aniž by to měla v scénáři, vypadne.